Emily will be here in a minute. We're back to where we are. Hey, what was that? Certina, inspired by motorsports. Ta osmička bude pouštět.
My máme za sebou konec dvouhodinovky, druhé finálové kolo vyhrál Bayer tým a tým Masters, na který se teďka podíváme, jel vyrovnaně. Z dvou hodin jel půl hodinu Petrovný a ten zbytek jsem odjel já a vidíte, auto je naprosto v pořádku, bez jediné vážné kolize, oba dva piloti byli velmi, velmi rozumní a to je odměnou celkově, druhé místo v této jízdě a čtvrté celkově z 22 týmů, ano. Za tu dobu jsme najeli 67,51 km, ano. A teďka vydržte, podíváme se, jaká byla maximální rychlost, vydržte, přepínám. A maximální rychlost byla 72,6. To všechno jsme odjeli na jedních pneumatikách, na jejich stav se podíváme nyní. Takhle vypadají přední pneumatiky, ano, takhle přední a takto zadní. Odjeli jsme to na jedné sadě a podotýkám, nebyly to nové pneumatiky, byly v poměrně dobrém stavu. Neměnili jsme ani akumulátor, 3000 lipol vydržel až do úplného konce, tak stejně vysílačka. Benzínu máme v nádrži ještě více jak polovinu a to jsme dotankovávali v té poslední možné termínu, ano. Co ještě dále říct, auto fungovalo bez problémů, trošku bylo náchylné na přetočení na těch pneumatikách, nicméně myslím si, že je to ideální stav. Auto je v celku a další sezóna může začít a my všem ostatním týmům gratulujeme.